Servus a vítejte. Čeká nás boss a proto bez nějakého moment. At the beginning, to si píš, akorát, že já jsem blbec a počkat, co máš tu speciální schopnost? Beru. No nic, to je fuk, zkrátka, a dobře, jdeme. Ty vole, jestli tady benší, ty vole, moment. Jenže já nemám, ty vole, já jsem ztratil toho, vole, protože jsem kokot, vole. No, tady nemám, ty vole, tady by to možná 15, 26, 27, 25, 20... Asi ty, počkat, 27, kolik má tadle, do prči se nevidím, 32, tak jo, berem, nezájem. Zkusíme to tímhle způsobem, tak. A příště, to do bit having, blablabla, nějaká, no jasný, uvidíme, co to bude zač. A kurva, vole. Magic, OK. Takže počkat, kolik máš? Ty vole, 780! Miss, super. Ty vole, tady to jako nemá... Kolik mají tyhle ty? 95, 95, hele, tak budem zkoušet takhle. Počkat, stres a tak. No, nevadí, dáme všechny, zkusíme. Extinction of life! Zkusíme. Kde tady ten pošuk stejně bude mlátit. Hej, vole! Je to v prdeli, vole. Počkat, tady, na konkrétní. Jdem jí zešílet, nebo bude šílet. To si pěkně mi tady. Co si děláš, prdel, ty vole. Miss, immune, OK. Ty tady ten hoří! To prdele, přestaň hořet, ty kreténe! Tak, já jdu na tuhle tu, vole. Umí tady to. To je zase za stres, ty vole, do prčic. Tady zkusíme. One by one, life vanishes from this world. Počkat, tady máme něco. Hovno, vole. Co je tohle? Magic. OK, ale to by muselo dopředu. A ona půjde dozadu. Spíš ty vole, to je prdno, tak ji pak posuneme, ale dáme to takhle. No, kolik má tohle? 670, ty vole. No, možná by bylo lepší, hele, OK, dáme všechno. Pěkný. Teď jde zase tady ta. No. Do prdele. Do prdele, on tam bude přidávat všechny, takže já musím tyhle... No, dobrý. Tyhle, to je strašně, hej, ty vás jsi vzal strašně debilně. Hope there will still be enough left to reanimate. A hlavně, mám tady nějaký léčení, tyhle. Stance, support, stress, buff. Tak, tohle. Dej to takhle a tady, já jdu, i když bych je mohl sejmout všichni. Dobře. Tak prdeli, já umřu, tady ten mi umře, ty vole, a to je ten nejlepší, ty vole, na útoky. Do prdele. 24, ty vole, jestli to bude po 24kách, ty vole, bráno. No, po 80, ty vole, tady na tom. Počkat, tak jsme na to buff, ty vole, tady 32, tady počkat, ne, tady to dáme, ale počkat, 20, 32, ty vole, to nemá moc jako, OK, jdem na ní, vole, ty vole, po 40kách, ty vole, po 40kách, vole. 49, celkem dobrý, ale tenhle prostě umře, vole. Jo, ale ona si zabije. Hej, ty pičo, vole, přestaň se kurva léčit, vole, kundo. 6, ty ona má ještě nějaký pi... Do prdele, vole. Ty vole. Ona má tady nějakou, vole, na sobě auru, vole, nevím čeho, vole, do prdele. Zkusíme. 34. Super, ty vole.
No, možná dobře, že jen trefil, jenže teďka co no, sejme, vole. More will come. Ty pičo! No, začíná to být kurva těžký, ty vole. Hele, stres. Tak, kdyby ty vole mohla začít šílet už tohle tím, vole. Ne, nemůže začít šílet, vole, pičo, vole, jebana. Jo, jasný, dej sem dalšího, vole, pičo. Počkat, co tady to? Zase stres a tak, ty vole, 40, ty vole, no. No. Tak, ano. Zkusíme takhle. Ty vole, počkat. Tak, 57. Ty kráso. Kritický potřebuju do píči. Můžeš kundo zešílet, ty vole, píčo. Ona se začne léčit, ty vole. Jdi do prdele, vole, já to... Jdi prcá, vole, kundo, vole. Jdi zlu. To je super, ty vole. Já vezmem tohodle, vole. Že ten zas hoří, ty vole. Super. Kurva. 48. 44, tak zkusíme tohle, vole. Ashes to ashes. Teď dá kritický, no tak to mě poser, ty píčo, vole. Ty seš taky kunda, vole. Dobrý. Super, v klídku. V klídku, vole. Píčo, tak tohle už bude hodně. Jež do prdele, vole. Tohle už bude hodně kritický, počkat tady, 30 až 40, anebo 40, tak to zkusíme takhle, použijeme tu speciální schopnost a tím máme co nejvíc, tyhle, teď kdyby tam byl ten, vole, byl kodlak, vole, a ono je vzadu. Jdi do prdele, ty piču! Ne. Počkat, zkusíme. Počkat, 48, tak dáme tohle, vole, třeba, to je jedno, dáme tady druhýho. Super. Zkusíme tady. Ah, your frail bodies fail you. Kurva, vole, to je kuda. Ty vole, můžeš... Ne, ale ono... To si děláš, prdel! Jak to, že už nejde, jak to, že ještě nejde, ty vole, píča, vole? Vlastně, vole, proč ne, ty vole, do prdele, hej, tak tohle je fajzlo, tohle je hodně fajzlo. Ty vole, ty dá kritické, tak to běž do prdele, ty píčo, vole. Vlastně se začne léčit, ty píčo, vole, já potřebovala taky léčení, do prdele, hele. Do prdele, já jsem kokot, ona to měla pořád na sobě, ty vole, do píči. Jak to, že to měla zase na sobě, ty vole, to mělo zmizet do píči? No tak to mě poser, vole. No tak to mě poser, vole. Do píči. No jasný, vole. Ty pičo, ne, neumírej, holka, neumírej, prosím, ne! No, se je mrtvá, vole. Jakmile přijde, vole, na řadu, tak je mrtvá, vole. Zemře na oheň, vole. Ty ve, tady to se zas vyléčil, pak počkat, já tam musím dát to, vole. Já jí zkusím na tohleto, vole, uhnat. Jak, vole, do prdele, vole. Tak takhle. Perish. Ona by měla být na nule. Yes! Ty vole, boss! A dostala infarkt. Ty pičo! A sad display for mortal kind. Ty vole, ale tohle bylo průser jako svině, vole. Tohle byl průser jako svině, vole. To jako řeknu na rovinu, vole. Ty pičo. No. Ty vole, začínám ztrácet jednotky jak svině, vole. Začínám ztrácet jednotky, ty vole, já to nedám do prdele, vole. Jo, počkat, já tam mám ten mozek vlastně. Jo, tak to by možná mohlo vyjít. Protože jsem idiot. Tak, za prvý, ty vole, fuh, ty vole, pičo. Takže za prvý, bez hlavýho piču se dáme tuhle, tady do léčení. 12, 2, hele, zkusíme,
Počkej, ty vole, to udělám jinak, vole, já jsem taky kokot, vole, vyjebanej, takže zpátky, hele, tyhle ty jsou vylečený, takže mumii můžem dát sem, tohle můžem dát sem, vydrž. Tak, tady ta určitě jde na léčení, tohle tam dám asi taky. OK, necháme to teda takhle, tak. Druhá věc, pojď sem. Tak, zavřít, já jsem totiž idiot, vole, takže lič. Mozky. Tak, kolik máme? 33, hele, zkusí... 37! Hele, zkusíme tohodle bouna na 33. Hele, zkusíme ho dát na 33, yes. Tak, tady. No, počkej. Takže za prvý, hele. Tak, hned ho zkusíme. Takže... Počkat. Takže za prvý, hele, 33, moment, tady tu, moment, počkat, já to musím tady vymyslet nějak, koho jak dáme. Jo, takže první, moment, takže tohodle liče bych, i když lič, vole, nepotřebuju, jak jsme na tom tady, že bych je, hele, tady ty necháme na léčení, v pohodě. Tak, a do arény dáme, počkat, tady ten by šel určitě bojovat, tuhle dáme sem. Tady tu dáme taky sem, počkat, tuhle dáme ale na třetí místo. Na poslední místo dáme tohodle a dáme tam tohodle. Takže tohodle do arény, teda tohodle do toho, tohodle. Jo, třeba takhle. A to bude stačit. Tak. Takže. Statistiky nemůžu, dobrý, super. Takhle, tady, takhle to dáme sem. A tady, počkat, tady gain buff. Počkat, tady to jsem dával. Ty ve 32 a 36. No tak to beru tady, ty vole. Expect results. Super, takže tady ten nic a tady. Takže moment. Takže za první útok. Dáme to takhle na maximum. Tak, a třeba takhle, to je jedno. Tak, za první 29 až 30. Deals 7 damage every 8 point. Deal 1 point for every 6 point is missing. To lepší tohle, ne? Beru tohle. Možná jsem to špatně pochopil. 27 až 28. Beru tohle. Support 20%, 10%. Beru tady 20%. Target získá 2 bloky. Jeden blok a jeden ward. Dva bloky, golem nus, tak hele, vezmem tohle. Tady, počkat, 205. Tyve, 308, ty krása, tak well, na začátek, vole, minion. To si kurva piš, ty vole. 37. No tak get to pojď, ty vole, tak battle. To pojď, ty pičo. Tak, hele, jakmile tam bude tady, ten půjde nás na obětování, počkat, já tam potřebuji nějaké fakty. Za prvý, máme tady něco novýho, počkat, co tady máme? Moment, zavřít zpátky, než se dostaneme k tomuhle tomu. Tak, takže, tři nepřátelé ještě ze šíle, do prčíště, vole, hele, toho šejda udělám tak čtyřikrát, protože tam mám na šejda, vole, hele, tady to nevím, tady ještě 12, tady dobrý, tady, počkat, to je ten Fallen Dampir. O toho jsem měl, takže to nepotřebuju. Deal 750, jo, to víš, jo. Jsem taky jako moc toho už teď neudělal. Dobrý, uvidíme. Takže, tady artefakty. Tak, koukneme se, co máme tady. Luck, aha, to bych měl projít, tyhle tady. Minus 30, ne. For the first turn battle, minions receive. Tyhle, tady to by mohlo být dobrý, vole. Jenže tady je plus, tyva, nevím, jestli jako lepší ta obrana, nebo tady to, ty vole, do prčic, vole. Gain plus 1, jako možná, že tady v tom tyhle případě by mi, nebo v tom případě boss fightu by mi pomohla spíš na nulu, teda spíš ta obrana, než tady ty, ale no, naštěstí se to podařilo. Minions získají 6 resistance. Tady. After killing an enemy who dealt the killing blow, receive vigor buff. To ne, as all enemies. For each enemy killed in battle,
získá 3% zkušeností. To ztratí tady. Increased chance to receive uncommon and better parts. Gains 6 armor. Ty vole, 6 armor. Tady je 25% less damage, ale to je jenom pro ty. Ty vole, možná těch ten armor by byl dobrý, ty vole. Ten armor by byl hodně dobrý, si myslím. Now I will make mortals tremble before me. Well, critical damage, jasný. Dobré, to asi ne, tady nějakou manu, ale počkat, tady remove, soulboss, blablabla, nechci. Získaj iniciativu, at the start, all enemies lose block. Každý získá 12 těch, 13 nechci, enemies can't escape, nechci. Iratus starts each battle. Ty vole, tohle je dobrý, ty vole, ale těch 30% jako na critical, ty vole. Těch 30% na critical, tady to je to šílenství. Tady to je to šílenství, to bych si mohl, hele, to bych vyměním to určitě, ale až budu mít všechny zešílený. Nebo až budu mít ty šílený, splněný a budu si moct postavit toho shade'a. Myslím si, že to je shade. Tak, dvě, způsobí 25%. Nevím. Enemies, ne. 24, ne. Minions, 10, ne. Minions, a tak, tohle by bylo hodně pěkný. Iratus získá 15% šanci stanovat. Nechci. Decrease critical hit strength of enemies, ty vole. Já si myslím, že tohle bude lepší, ty vole. Tohle bude hodně dobrý, tohle bude dobrý. Tak, tady bouchačku nějakou, co máme tady. Whenever an enemy moves, they receive 8. Jo, to je vlastně tohle to, co mi pomohlo trošku, ty vole, při tom pohybu, jasný. I need to find items of even greater power. Tady nic, minion enemy gains, an enemy's gains, nechci. Sleep. Očkat, put se nemi to sleep one turn, except bosses. Na začátku ztratí jeden a jeden. To je hodně dobrý, ale tady to se mi líbí víc. Enemy ztratí tohle, 20%, získají 6 útoků, ty vole, to je hodně dobrý, 6 útoků. Ty vole, možná tohle, alebo tohle, ty vole, do prčic, tak co máme tady, ty vole, tady mám jenom, jo počkat, tady to jsem chtěl jenom, tak co je tady to, Ignatus získá manu, nechci, tady, after a combat, terminus recover, all enemies, počkat, all enemies, to je to samý, tak to vezmem. It embellishes my undead features. Magic damage, all enemies, dobrý, all enemies iniciativu. Vigor dies. To prčic. Jsem mohl, no. To jsem si mohl dát, vole, ale to jsem nečekal. No, nevadí. Takže já si myslím, že jsme připravení na další a poslední patro. Tak, co mě čeká tady? In katedrála. Z hrd, jasný, je srdce z toho, té síly. Je čas dokončit tuhle válku. Tak, počkat. Tvý nemrtvý, svatou sílu, ale super strategy a počty, nebo počet, vidí přes počet strategie a množství, establish your eternal kingdom. Jasný, prostě získám to všechno. Takže, no nic, dáme si tady asi bitvu. Já si myslím, že tohle bude poslední, co udělám. Rozhodnu se potom příští epizodě, jakou cestou se vydám. Ale tohle to, ty vole, to bude hodně velký průser. Tak seš kokot. Kolik máš životů? 200. Tak hele, kámo. Počkat, zkusíme to na šílenství. Zkusíme tě zešílet v prdečku. 49. Jdete všichni do prdele. Ty pičo, co to kurva je za kretény? Ty vole? Tak hele, kreténi. Carve open their husks. Tak, super. Co umí tady? Ty vole, tady ten neumí nic. Jo, počkat.
Aha, super. Stress attack. OK. Tak jdem tohle. Super, jeden zešílel. Ty vole, dva schází a to by mohly být tyhle ty. A já bych mohl... Tak, co umíš, kámo? 20 až 30. 36 až 37. Získá, nechci. 21, počkej, 21. 36 až 37. Zkusíme tohle. Hustý. Ty pičo, to je borec. To je borec. Tak, můžete zešílet, kreténi. Můžeš zešílet, kreténe. Nemůže. Do pytle, počkej, tady máme, já to mám takhle, jo, takhle. 21, kritický ještě. Ty vole, tady ten musí zešílet, ty vole, ne, trošku. Vy debilové, vole, stress damage. Tak jdem sem, vole, tohle pojďte. 24, hej, můžete už kurva oba dva. Super, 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 jeden zešílel. Ty vole. Jo, on ho zastavil. Hej, tak seš kretén. Počkat, tady ten musí zešílet, vole. Já bych to vzal na tu, vole. Hej, cože? My soul is empty. Co to meleš, vole? Tak ty budeš, vole, kámo. No, vydám, vole. Všechny na infarkt, vole, dostanou, vole. Všichni dostanou na infarkt, vole. Vypadni, vole. Hej, teď máte nuly, ty vole. Vy debilo. Jste kreteni, ty vole, do prdele, neserte mě, vole. Hele, takže takhle. My kingdom comes. Super. Jeden je po infarktu. Tady zkusíme tohleto. That one was ne! My favorite. Já se posoru, vole. Já se posaru. To je sebevražený útok, který neudělá navíc. Ani kurva piču! No tak to mě poser, ty vole. Já se pobleju, vole, já jsem ho vzal. Now that's gonna leave a mark. Ale můžeš zešílet, ty blbečku, nebo můžeš dostat infarkt, kámo. Díky. A predictable outcome. Vole. 43, ty vole, se posaru, vole. Hej, já bych si fakt ty útoky, vole, měl kurva čisto prdelé, vole. Ty vole. No. Hele, potřebuji vlkodlaka, to je důležitý. Nebo takhle, hele, uvidíme. Hele, já teďkonc, OK, tak přišel jsem o jednoho, to je fuk. Nebo fuk, no. Tak, za prvý. Je tam, vole. Takže Shade, pojď sem. Takže Phil, Craft. Co to dělá? Vypadá moc dobře, moment. Takže, za prvý, co potřebuju? Tady potřebuju... Vampír, nemám. Tady potřebuju shada, takže jeden shade, druhý shade, lost soul. Shade, lost soul. Blood nemám. Shade, lost soul, gula nemám. Shade, lost soul. Jo, moment, pozor. Takže, Shade a Lost Soul, to můžu, ty vole, takže takhle. In tenebris mortis. Dalšího si nechám na to, na pokusy. Tady Lost Soul, dělej. Phil, Kraft. How easy it is to deceive the living. Takže za prvý, to nebylo ono, tady to bylo. Shade, vole, pojď sem, tak. Super, achievement unlocked. Super trooper, a k čemu mi to je? K hovnu. Nevadí. Tak. Okidoki, tady dáme rovnou Lost Soul, vole, za 200. Super. Achievement další, finish upgrading, jasný, takže tady. Tohle je Blood, to jsem nedal, tohle taky nedám. Tady mám, dám Blooda, vole. Hej, tak kde jsem měl tu... Jo, jsem měl všechno, dobrý. Tak, za prvý... Moment. Za prvý. Mozek. Potřebuji mozek, vole. 43. Ty vole, že bych zkusil 43.
Ale zkusíme zatím 33. Pro tu 43 si nejspíš nechám na toho, vole. Tu 43 si nejspíš nechám, jak seš na tom s... Hele, tady ta by mohla jít... Ne, hele, já to stejně nebudu řešit. Já vím, že tady nemám, ale... Tady, tak jdem sem, vole, tak tady, třeba sem, tady, nic a tady. Tak, první věc, útok, doprčit, dobrý, nevadí, tak a tady. On má zase tady nějakou ty vole pičovinu, vole, buff. Hej ty vole, ty to nic nedělá, do prdele, vole. Magic attack, to je super, vole. To je super, ty vole, do prči, co to nic nedělá, ty vole. Tenhle ten pošuch nic nedělá, ty vole, ještě že jsem mu nedával tu 30, ještě že jsem mu nedával tu 47, protože to bych se fakt posral, vole. Takže tady, hele, debuff. Moment. Stands all successful attacks against your minions cause the attacker to make stress. Beru, jasný. Takže 200% reduce damage received. Tak to beru. Prove yourself shade and position for, počkat. Shade plus 40, plus 30, plus 30, plus 30. Pro jednu akci. A vezmeme tohle. Tady support, získá 15, získá manu. 16 manu, support, ty vole. 16 manu, 6 manu. K čemu je ta mana, vole, já jsem ji nepoužíval. Vezmeme tohle, vole. My enemies are in for a nasty surprise. Tady to a tady to na dvě akce 40. My enemies are in for a nasty surprise. 100%. Tak to beru tohle, vole. 208 nebo 260. Magic attack, no konečně. Takže ty půjdeš za zádu, kámo. Ty půjdeš za zádu, trap. Bosses 5%, 8%. Nevím, co to znamená, ale jdeš za zádu, kámo. Results. Ty jdeš, ty máš jaký ty schopnosti, ty máš zepředu, tyva, tady to máš zepředu, tady to máš, tyva, tenhle ten útok, tady to je jedno, já bych hrál na třetí, tohle na třetí, ty máš jaký útoky, to je zezadu, tady to je zepředu, jako za mě klidně tohle, ty vole, protože jsi 48 nebo, no, tak jako je to, by měl jít do konec, ale tady to je taky vzadu. Tohle je taky vzadu, tady to, takže druhou, vole, jedině takhle na druhou pozici, vole, OK, tak nebude střílet tamto, vole, tamto. Okidoki, tak, tady dáme teda talenty, talenty, tady, co máme, hele, mozek, sypíš, bereme mozek, potřebuje mozek, tak, za prvý, to ještě jednu věc, skeletona, zombie, tyhle, to jsem v životě, tyhle, jednou jsem ji použil snad, vole. Tady to je hodně dobrá, ale toho mám. To mám. Venší. Tady to nevím. Tady toho určitě musím. You will bring me their heads, their hearts and everything else. Shada. Jo, toho mám teďkon. Lost Soul. To jsem taky moc neřešil a Bone Golem. Tak ho dáme taky, no, vole. Akorát, že ty vole, moment, já se musím podívat na to, ty vole. Já se na to musím podívat, co dělá tohleto. Physical attack, jo, self-destruct. No, možná kdybych si aspoň přečet název tohohle toho útoku, tak bych nebyl tak překvapený, do prdele, vole. Golem can't miss with this attack and dies after using it. Chtěl bych si to vážně číst, no, ale podíváme se, počkat, já se ještě podívám, ne, necháme to bejt, protože si myslím, že jsem zase tady ty vole přetáhl, kolik toho vypadá, ty vole, toho je celkem dost, ty vole, toho je celkem jako hodně, vole, jaký pošuk, vole, a exit, no, uvidíme, bude to ještě nadlouho, vím, že to mám na nejlehčí obtížnost, ale, počkat, tady, nebo takhle, kdybych něco obětoval, to by mohlo jít tady, ne, tady ten by mohl jít. A nebo tady, vole. Asi půjdem tudy, jednou z těchto těch dvou, i když tady, jako, hele, tam jsou ty, vole, tam jsou většinou souly, nebo tady ty, vole, jo, souly, takže to mi je k hovnu. No, uvidíme, možná se rozhodnu, počkat, talenty, 9 talentů. 9 talentů.
Tak jo, na začátku příští epizody rozeberem talenty. Tu alchymii, tu jsem v životě nepoužil, vole. A tady budeme muset nějak jako nastavit, co komu dáme. Shade, Lich Only, máš tady něco pro Shade? Headhunter. Ale jo, to je skeleton. No nic, podíváme se, jestli tady není něco. Hele, tohle je pro toho, pro vlkodlaka, tak tomu dám. A uvidíme, ale příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.